letošním roce máme v rozpočtu peníze na bezpečnost, na silničního provozu, na roční plán činnosti BESIPu Libereckého kraje v roce 2016. Včera jsme taky schvalovali pronájem sosnovského autodromu na další kurzy. Učíme se přežít pro motocyklisty. Myslím si, že se nám podařilo celkem z těch peněz, které se v minulosti vydávaly takzvaně na BESIP a které spočívaly především v čištění úžasných billboardů a plakátů, takže se nám to podařilo opravdu jako optimalizovat na to, že se za ty peníze pořizují věci, které mají smysl. Myslím si, že to pochopila i druhá strana, teď myslím provozovatele BESIPu, a myslím, že tak, jak je to teď nastavený, tak to není plýtvání penězi, za což jsem to v minulosti častokrát považoval.